Čau, já jsem Lasky a vítám vás u dalšího videa. Dneska mám video z Robloxu a jsem se nakonec se střílečkám, že tohle je Gunfight Arena, což mi přijde, že je docela dost populární a jako to je docela dobrá hra, takže můžete si úplně zahrát. A ono to se nebudu pokecat, a to už můžem to hrát. Takže vždycky takovou taktiku, že já vůbec teďka to ne, to myslím, že já jsem špatný, který to mám. Takže chill. A to si myslím, že si vám teda není volno. Tohle je jako limitovaná zbraň, to jsem si teďka vzal, že snad to půjde. Tak teďka je konec. Takže už je nová hra a už si zkusíme extrapnout tuhle rare. Proč ne? Co je zvláštní? Já bych si nejraději teďka extrapnout kapsu. Teda všechno. Wow. Mám strašně moc špatný aim. Ježišimarja, to je to si nevšimnu. Nice, headshot. Dobrý. Mně přijde, že já tady jenom vzpomínám. Kde je born? To nedoskočil. Já jdu sem tam. Nevím, to mohlo být lepší. A kde jsou? Chill? Jo, nice. Mám druhý na tabulce. GG, Boris mě zabil. Nevadí. Dáme si trojku, aby jsme věděli, že jsou borci. O, tam je to. Tady tohle zbraně je docela dobrá. Já s ním musíte posunout. Jako všechno. Jo, už mám kapsička. A tady byl borec, nevadí. Jsem takový trošku zmatený. Tady je za těchto borců dost. Oni tam prostě jenom kempujou. Ne, prostě. Oni by tady neměli kemp. No, kdyby tam prostě kempili a stříleli by, tak budou trefovat na tu zeď, takže v pohodě. Nevím. Já půjdu do menu a vezmu tady tuhle zbraň a budu je snipet. Jestli tohle není sniperka, tak to je... Ani jednou jsem netrefil. Aby jsem měla
snajperku, vůbec snajperku. Já nevím, že je tohle snajperka. Mám 3 miliony, bych si mohla koupit, že? Tohle může být snajperka. Ne, potřebuji najít nějakou snajperku, abych si koupil. No, já si když jako mám tady to za 2 miliony. Mám tady to. Ale tak která je dražší, tak bude asi lepší, jo? Pravděpodobně. Si koupím, jo? Vypadá hezky. Proč ne? 1 milionu, za 2,5 milionu pytle žíš. Vyplou. Jo, je to snajperka. No, tak nevím, jestli je to snajperka. Tady počkám na borca. Nás nebyl to. O, ne. Tam někdo hodně dobrá. Jsme docela dobrý tým jako. 5 killů mám zatím. Já mám takový pocit, že bychom mohli udělat i rovnou jako ten série. Já už jsem zpátky, jenom to pořádně říct. Aha, tak borec to trošku nepočítal. Já půjdu tam, možná mě zabijou, ale to nevadí. Půjdu semka, protože semka se často chodil. Aha, ale asi ne. Počkej, však my jsme u modré. Kam jdu zase? Co dělám? Borci jsou tam, takže tam půjdu. Tam se skákal, bore. Oni tady zase kempí. Já jsem chtěla... Já se tam, to. Jak to, že nemůžu zabít? Se? Jo, aha, a jo, že? Ani se to... Čuje, ty bobo. Kde bude se, kde? No díky, to bude mě teďka zachránit. Už je nice. Oh. Nice. 2 dola. Aha, GG. Launcher, pane bože. Ještě náboju. To je jaké blbé. 44 000. Tohle bylo takový krátký video. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr. A dolů do komentu napište, jestli byste chtěli dát takové video, protože já z toho udělám nice sérii. Protože proč ne? Tak jo, tak uvidíme se příště a čau.